Takže ahoj, ahoj, já vás taky tak vítám. My vám přejeme veselýho Mikuláše a pěknou nedílku. Šli jsme natáčet mikulášský speciál, ale bohužel nám na kartě došlo místo a je už nějak 6 nebo 7 hodin večer nebo 7 a nám se už prostě nechce a my vám přejeme veselé Mikuláše, pěknou nadílku. Já svoji nadílku dám na YouTube a byla docela velká, dostala jsem hodně sladkostí, plus asi 40 korun na Weibo, nevím, jestli si ho koupím, když budu třeba ten hydrej, kdybych měla nebo něco takového. A já vám to dám. Já Mikuláš a Jan, já Andělíček Markéta, já Čart Jacob vám přejeme veselého Mikuláše a pěknou nadílku. A chceme vám říct, že naše Markéta samozřejmě taky chodila koledovat za Andělíka. A její kamarád chodil, nebo Linduš chodila za Čerta a její kamarád ještě. No a Markétě. A video s Linduš nevím, kdy budeme točit, protože nikdy, když já jsem doma a mám čas natáčet a mám náladu, tak Linduš doma nebo Linduš zase nemá náladu. To jako, když není nálada, nejde. Nevím, jestli to taky znáte, ale já když nemám náladu jít koledovat, tak prostě nechodím a zavolám se. Což dneska nebyla moc ani nálada na koledování. Ale prostě vám přejeme pěknou nadílku, veselýho Mikuláše, doufám, že mám někoho, že z fanoušku nám neodnesli Alešem, což je můj nejlepší kamarád. A samozřejmě na mladé vrátě nevím, ve škole žili. A brzy, až dostaneme 100 subs, bude giveaway. Doufám, že brzy dosáhneme a do Vánoc budeme mít 50. Takže my se s vámi pro tohle ještě se loučit nebudem. Vidíte moje fousy? Jsem se holil. A já chcem žolit, mě funí hol. Jsem trochu nechlazená, takže jsem i v tom speciálu strašně kašlela a prostě tak a dostal jsem 2 TikToky, Strawberry Mix a Orange. A my TikToky milujeme a jsme jich maniaci. Ano. A já vám ukážu můj přehled. Takže mám samozřejmě svůj křiští krásný. Mám černý, mám oči. Svůj plášť, pak tohle černý tričko, který miluju. A to je, mám na to naglenovaný rohy, to se dívíte. Jsem to chtěla dostat. Já mám teda moje andělský křídla. A já jsem se to část, tam mi upadla. A já mám teda svůj samozřejmě čapec, který je tady pozašívaný. Na nového Mikuláše budu potřebovat novej. A moje vousy, když mám totálně trapně uhlení, ale co. A trochu jsem měla z prsta, protože mě jsem někdo lozil v tom speciálu, takže doufám, že nadílka bude pěkná a ahoj, moji miláško. Já nic neudělal. Tak ahoj. A veselého Mikuláše a pěknou nadílku vám přejeme našeho kanále Markéta Vlogs. Tak ahoj, ahoj, ahoj.